Milí rodiče, obtíže při dýchání nosem se často vyskytují zejména u kojenců a malých dětí, které ještě neumějí smrkat. S těmito obtížemi jsou často spojeny i potíže při pití a poruchy spánku. Účinnou látkou v přípravku Hisan Baby je hyaluronát sodný. Díky příznivým vlastnostem této látky se vytváří na povrchu nosní sliznice příjemný a dlouho působící ochranný film. Hisan Baby má tu přednost, že se nemusí tak dlouho používat, aby bylo u dětí dosaženo vysokého a pravidelného zvlhčení jemné nosní sliznice. Hisan Baby zvlhčuje, ošetřuje a podporuje procesy samočištění v nose. Navíc neobsahuje žádné konzervační přísady, které často způsobují alergické reakce a dráždí citlivou nosní sliznici. Přípravek Hisan Baby žádejte ve své lékárně.